Auta. Musíte přivítat takovým potleskem, jaký pan Čerov ještě nezažil. Václav Pech a Petr Uhel. Pánové, pojďte k nám. Jak nejede? Ono to jede tak skvěle, že tahle ta posádka má náskok 19 bodů na obhájce titulu Honzu Kopeckýho. Ahoj všichni, si vám chci pozdravit. Za ten příjezd jsem omlouval, protože jsem si vzal hrozně velký boty. Ale nemáte ty závodní body, tak mě se tam nevejdou nohy mezi pedály a furt se mi ta spůjka zachytávala v obrzdu, tak mi to chci pomoct. Já předpokládám, že zítra se přezuješ. No, ráno se přezuju. Co očekáváš od změněný trati a vůbec změněný celý organizace, protože jak už jsme tady dneska mockrát zmínili, tak Pačejovská rally se letos poprvé jde jako dvoudenní závod velkého mistráku. Já osobně k tomu té trati mám obrovský respekt, protože je to něco nesmírně náročného. Je tady strašně těžký rytmus, úzký, široký, protikaty a vím z minulosti, když jsme to vždycky využívali jako testování před barunkou, tak jsem to tady pokaždý rozbil, Petr mě to vždycky vynadal, potom nechyli ani barunku. Takže k tomu přistupujeme s obrovským respektem a jsme zvědaví, jak pojedeme rychle vůbec. Tak to vůbec netuším, protože my jsme s Tutinutem vlastně ještě na mokru pořádně nezávodili, takže to bude pro nás i premiéra. Na to jsou tady hrozně těžké tratě, bude to nevyspětatelné, já si myslím, že tady bude rozhodovat maličkosti. Zatím rozhodovat v celý sezóně, ale zatím ve váš prospěch. To je pravda, ale myslím si, že tady to bude platit dvojnásob. Takže myslíš, že ta výhoda domácího prostředí nebude moc znát? Tak když jsme tady startovali naposledy, v loni jsme tady jeli s Poršákem a to jsme jeli podle mého stejný dvě nebo tři rezety, jinak je to úplně jiný. Takže si myslím, že pro nás je to taky nová soutěž, když to máme kousek od baráku. Posádka, která průběžně vede domácí šampionát a posádka, která určitě bude chtít udělat všechno pro to, aby tomu zmíněnému osmému titulu vykročila zítra a pozítří co možná nejlépe, pokud možno pravou. Zatleskejte jim! Václav Pech, Petr Uhel a jejich Ford Focus VRC. Takhle zněla jména i vítězné posádky v roce 2005. Jak to bude letos, necháme se překvapit, jak to bude na Václava pondělí. Zdá se, že už si to přijede další posádka, která tady trhala velikánský úspěchy. Nicméně, teď jsou tady vítězové z roku 2005. Je to posádka, který už tady byla řeč, Václav Pech junior a Petr Uhel. Do toho kolegyni pana náměstka, aby odstartovala a povedlo se, takže už je Václav Pech s Petrem Uhlem se vydávají vstříc těm kilometrů. Yeah.
chlapek Petr Uhel s Fordem Focus VRC, s autem, kterým tady dokázal čtyřikrát po sobě vyhrát muž, který ho tady za chviličku taky přivítáme, ale ten dneska startoval s něčím úplně jiným. Pánové, vítejte v cíli! Takže i nějaké to vítězství si, nějaký ten vítězný pohár si odvezou. No tak v jednom vracáku, v tom nejslavnějším v Kramolíně mi to dvakrát chcíplo a byla tam nějaká z toho ztráta, ale včerejšek nám úplně nevyšel po mé jezdecké stránce, nejeli jsme úplně rychle, jak bychom měli a on za nám docela ujel a dneska na té vodě už to nemělo moc smysl to stahovat za každou cenu, ale svezli jsme se moc hezky. Jinak já připomenu, že ten odstup, který jste si dokázali vybudovat na posádku, která dojela třetí v pořadí, byl celkem značný. Jak ty by si zhodnotil tuhle soutěž, která bytě pro tebe téměř domácí, tak ty rychlostní zkoušky byly postaveny úplně nově? Tak my jsme zase pačivou tolikrát nejeli. Je to naše taková srdcová záležitost, protože to je první závod kariéry, který jsme s Petrem absolvovali v roce 96, ale tolikrát jsme zase neabsolvovali. A má nejtěžší rychlostní zkoušky, který znám, aby takováhle soutěž byla postavená, že všechny zkoušky jsou nesmírně těžký, náročný, mění se tam rytmus a musí se jít od začátku do konce hrozně rychle, takže klobouk dolů před pačivovskýma, že se jim to povedlo takhle postavit. Co bylo pro vás těžší, včera jezdit na suchu nebo dneska na té vodě? Tak určitě dneska na tom mokru, nejeli jsme s tím ještě nikdy na mokru, tak jsme se s tím i učili. Tak snad jsme se si naučili dobře. 41. ročníku Irvatrali Pačejov. A samozřejmě se s nimi těšili na dalším závodu. A my už se těšíme na Volkswagen Polo GTR 5 barvy černé a s posádkou Jan Černý a Petr Černohorský.